opakování násobení číslem 5 strana 16 cvičení 3 přečteme si zadání vypočítejte zakroužkujte součiny které jsou menší než 10 takže na konci součiny zakroužkovat součin to je výsledek násobení všechny tyto příklady jsou na násobení takže budeme vlastně vybírat ze všech ze všech výsledků ale pouze ty které budou menší než 10 debe na počítání, zavřete si opět oči, 3, 2, 1, startujeme. 5 x 5 rovná se 25, 0 x 5 rovná se 0, 9 x 5 rovná se 45. 3 x 5 Rovná se patnáct, dvakrát pět, rovná se 10, sedmkrát pět, rovná se třicet pět, osmkrát pět, rovná se 40, jednou krát pět, rovná se 5, čtyřikrát pět. Rovná se 20, 10 x 5, rovná se 50. Tak. Všechny příklady. Násobení číslem 5 vám šlo. Já tam si myslím, že by neměly být problémy. Pokud ještě ano, raději ještě procvičujte. No a jenom ty součiny to jsme si řekli, že vy budeme vybírat ze všech výsledků, protože je to tady násobení. A připomeneme menší než 10. No, tak toho nebylo moc 0. 5 a já si myslím, že jsme skončili. No asi ano. Tak pro jistotu rychlé řešení, všechno se nám schoduje správně. Takže ne, opakovali jsme násobení číslem 5. To si myslím, že není těžké, ale přesto se někdo může najít, komu to ještě nejde. Takže se dejte ještě do procvičování.